Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto, teď je sobota, 20. října, je pěkně, jsem právě v Brně, před chvílí jsem byl v nákupním středisku Vaňkovka a já mám za pár minut setkání s jednou finalistkou E-Miss, která se velice podobá Táně Kuchařové. Už jsem s ní před časem fotil a vznikly z toho úžasné fotky, takže na další video bude ze setkání s touto úžasnou slečnou. Lidi, tak se zatím mějte a čus.